Takže dneska budeme mít tu přednášku kratší, protože od jedné hodiny se vám zpřístupní na e-learningu druhý zápočtový test. Takže jenom připomínám, že je tam zase těch 20 minut, to znamená, že musíte začít nejpozději 13.10 si ho spustit, jinak se zbytečně připravíte o čas, protože 13.30 se ten test zavře. Jo? Tak. Občas se mě někdo ještě mailem ptá na zkoušku, takže prosím vás informace, jednak příští týden na přednášce, já uvidím, jestli dneska všechno stihnu, jestli ne, tak dodělám ty věci, které se týkají z sférického pohybu a obecného prostorového pohybu, který budeme dělat dneska, a zbytek bude věnovaný zkoušce. Nicméně, abyste když tak si mohli i připravit nějaký dotazy, tak já uvidím, jestli to stihnu ještě do konce týdne, ale nejpozději začátkem příštího týdne vám na e-learningu přibude nějaký dokument, který bude se týkat zkoušky. Budou vypsané 3 termíny, je to bez omezení počtu účastníků, bude to online přes e-learning, předtermín, na to se ptají lidi opakovaně, předtermín nebude. Jo, takže myslím, že první ten termín, já vám to řeknu, bude to v tom dokumentu a řeknu vám to příští týden najisto, tak ať tady nekecám, nevím to z hlavy, myslím, že je to druhý nebo třetí týden zkouškového, je ten první termín. Jo, a to zkusím co nejdřív ten dokument dodělat a šupnout vám ho na e-learning. Jo? Tak, a ještě než se pustíme do sférického pohybu tělesa, který bude dneska, tak se ještě na chviličku vrátím k tomu příkladu na uzavřený kinematický řetězec, který jsme si ukazovali minulý týden. A tam jsme došli k tomu, že v těch rovnicích máme příliš mnoho neznámých, i když se nám pěkně vynulují. Jo? Jenom připomenu, že máme tady tenhle ten mechanismus. Máme to, co je zadáno, je Φ1 jako funkce času, to znamená, jak se tady dvojka, jak se tady tohle těleso otáčí kolem O1, totožnost O2. Jo? Tady mám ten souřadný systém X1, Y1. A mám určit všechno ostatní. Jo? A tak co je to všechno ostatní, co nevím? No tak je to tady tenhle ten úhel, Φ4.1, to znamená, jak bude vypadat tady tenhle ten úhel. Potom délku L3.2, to znamená, jak je tady to těleso 3 vzdáleno tady od počátku souřadného systému, respektive od počátku od Y-nové osy toho souřadného systému 2, tady tahle ta vzdálenost. No a tady nám vyšla ještě potom jedna transformační rovnice, čili tady ten úhel Φ3.4. Jo, mezi trojkou a čtverkou. Tak, když se na to podíváte, tak zjistíte, že to je divný, že jo? Protože když si tady tuhle tu rovnici potom přepíšu, no tak mám v zásadě dvě algebraické rovnice, nebo algebraické rovnice, dvě transcendentní rovnice, protože tady to Φ4.1 tam mám v argumentu goniometrické funkce. Nicméně, jo, takže je to divný, že by to nešlo vyřešit. Ono to vyřešit jde, a to proto, protože tenhle ten vektor je nulový, jo? Čili tohle je nula a tím pádem, když vynásobíte C3,4, což mám tady, tady tím polohovým vektorem, nebo maticí RL ve trojce, jo? Tohle to dohromady, když vynásobím, no tak tohle, když to vynásobím, tak mě vyjde nula. Jo? To jsou nuly. Tak, je to prosím vás dáno tím, že ona ta matematika se tam nedá úplně oblbnout a tak, jak jsou napsané tady tyhle ty základní rovnice pro polohu, tak tahle ta část mě tam vznikla jakoby nadbytkem, protože jsem jel k tomu bodu RL v jedničce, tady k tomuhle, jsem jel odsud, jo, z té druhé strany. Jestli si ještě vzpomínáte, tak ten uzavřený kinematický řetězec řeším tak, že to v nějakém bodě rozpojím. Jo? My jsme to rozpojili tady v tom bodě L a potom napíšu si dvě rovnice maticové z jedné strany, jak vypadá ta poloha toho bodu L, a z druhé strany. A když se podíváme tady na tu druhou rovnici, no tak můžeme rovnou napsat, že RL v jedničce je RO4 v jedničce, jo, čili to je tady, že jdu odsuď. Tady mám X1, Y1, takže
doťapkám sem a potom musím dojet sem. A tady už mám ten bod, jo? Čili rovnou můžu napsat, že je to vlastně C4.1 krát R L ve čtyřce. Jo? Protože ten bod už je na tom tělese 4. Jo? Takže když to napíšete úplně obecně, že jdete až na trojku, no tak tenhle ten člen vám vždycky vyjde nulový, protože to je ten bod, který je společný pro to těleso 3 a pro to těleso 4. Jo? To znamená, že tady tohle z toho R-ko vám vždycky vyjde nula a tohle z toho je nulové, celý ten člen. Když bychom si zkusili nějaký jiný příklad napsat, jo, já to tady možná jenom tak nahodím, třeba ten náš oblíbený čtyřkloubák. Já tím nechci zdržovat, ať nemáme moc velký sklus, protože už tak si myslím, že jsme trošičku pozadu, ale když bych měl ten jako klasický čtyřkloubák, dvojka, trojka, čtverka, uzavřený kinematický řetězec, no tak když si tam napíšu ty jednotlivý souřadný systémy, tak tadyhle budu mít třeba jedničku, jo, ten pevnej, x1, y1, tady pro tu dvojku budu mít x2, y2, tadyhle pro trojku budu mít x3, y3, tadyhle pro čtverku budu mít x4, y4, jo, a rozpojím to v nějakým bodě, tak to je třeba tady v tom bodě A. Jo? Takže tady tenhle ten bod O1 je totožný s O2, tadyhle mám O3, tadyhle mám O4. Takže když budu psát ty rovnice, tak to musím napsat pro ten bod A, čili R A v jedničce rovná se a jedu tam odsuď, to je jedna rovnice, a odsuď, to je druhá rovnice. Jo? Tak. Jo, čili když bych to chtěl napsat, no tak tady je to vlastně R O2 v jedničce plus C2.1 R O3 a ve dvojce plus C2.1 C3.2 R bodu A, jo, to je ten bod, který vyšetřujeme ve trojce. No a tady ta druhá rovnice, že začínám X1, Y1, čili musím najet si napřed na ten bod O4, v jedničce, jo, to je tenhle vektor, plus tenhle vektor a už jsou v tom Ačku, jo, čili plus C4.1 R A V čtyřce, jo, tak. No a tohle, jo, obě ty rovnice samozřejmě se musí rovnat v sobě, jo, a když bychom si rozepsali tady ty jednotlivé matice, no tak zjistíte, že nám to krásně vyjde. Když byste to psali obecně, to znamená i s tou trojkou, tak zase vám vyjde, že ten vektor, který určuje polohu toho bodu v té čtyřce, jo, teda ve čtyřce, ve trojce, tak vám vyjde nula. Tak. Dobrý. Tak jo, takže doufám, že tím jsem vám osvětlil všechny niance maticové metody a teď se dostaneme k té další části, jo, to už jsou poslední. Vlastně my jsme si udělali translační pohyb tělesa, rotační pohyb tělesa kolem stále osy otáčení a obecný rovinný pohyb tělesa. No a potom jsme dělali takovou zvláštnost, což byl ten složený pohyb, ten jsme si rozebrali i na současných rotacích a tak dál, což je ale jako současné pohyby více těles. Jo? Není to typ pohybu jednoho tělesa. Jo? Protože jo, těleso může konat složený pohyb pouze pokud vlastně je vázáno ještě přes nějaké další těleso krámu. Tak. No, a teď se vrátíme zase zpátky a ukážeme si ty poslední dva typy pohybů. Takže to je dneska je kinematika 12. A tím předposledním typem pohybu bude sférický pohyb tělesa. Jo? Takže sférický pohyb tělesa. Tak. Takže, tak jak jsme zvyklí, definice
a trajektorie. Jo? Takže definice je tady velmi jednoduchá. Těleso koná sférický pohyb, je-li jeden jeho bod trvale nepohyblivý. Ještě jednou. Těleso koná sférický pohyb, je-li jeden jeho bod trvale nepohyblivý. Tak. Jo, čili je to jakási zobecněná rotace. Že? Rotace, měli jsme tady dva body nepohyblivé, to jsou třeba začátek a konec té propisky. Jo, ty jsou nepohyblivé, jak to můžu dělat jenom tohle. Teď, když mám nepohyblivé jenom jeden bod, dejme tomu ten vršek, tak to může dělat tohle, ale může to ještě se takhle motat všelijak kolem toho bodu. Jo? To znamená, že i ta osa tam vlastně v daném okamžiku je pokaždé někde jinde. Nebo v daném okamžiku. Vždycky je v průběhu toho pohybu je ta osa někde jinde. Jo? Nevím, jestli ono je to tady blbý na tom vizualizéru, ale líp to neumím. Tak. Trajektorie. No, tak když mám jeden bod, který je trvale v klidu a beru, že vlastně tělesa máme nedeformovatelná, jo, jsou to tuhá tělesa, no tak ta vzdálenost každého bodu od toho nepohyblivého bodu bude konstantní. Jo. To znamená, že to vlastně ty trajektorie těch jednotlivých bodů musí být na nějaké kulové ploše, jo, která jejíž poloměr je daný tou vzdáleností toho bodu, který vyšetřujeme od toho nepohyblivého. Tak. Takže napište si, že trajektorie jsou křivky na soustředných kulových plochách, takzvaných sférách. Jo? Takže jsou to křivky na soustředných kulových plochách. Tak, tím máme definici trajektorie. A teď si řekneme jednu takovou větu, kterou vymysleli chytří pánové Euler a D'Alembert, která nám pomůže v nějaké analýze toho pohybu. Jo? Takže já jsem říkal, že tam je jeden nepohyblivý bod, takže si představte třeba kužel, který leží na nějaké rovině. Jo? Takže mám nějakou rovinu a na ní mě takhle leží... kužel. Jo? A tohle je ten nepohyblivý bod. Jo? Ten kužel vlastně se dotýká té roviny tady v jedné úsečce. Jo? V té površce. Tak. No a ta věta, která nám hodně pomůže s tou analýzou, tak, tady někdo píše, že to laguje, ale někdo další, že mu to jede, tak nevím. Tak já teďka zkusím zjistit, kdy se to tam objeví. Takže já teď udělám tečku a budu počítat. Jo. Takže 1, 2, 3, 4. Jo, tak já mám 4 vteřiny, teda než to tady projde na můj noťas, ze kterého se koukám. Takže by to mělo jít v pohodě. Takže zpátky k té větě. Jo? Je to prosím vás Euler D'Alembertova věta. Že jo, to jsou prostě staří typci, nebo staří typci, už jsou dávno po smrti. Jo? Vlastně umřeli ve stejný rok, 1783. Měli docela pohnuté životy. Eulera určitě znáte. Jo, kámoše od Bernoulliho, který, když si vezmete, co zvládl všechno vymyslet, i když prostě přišel o oko a pak o obě, takže asi se mu blbě psali ty rovnice, když na ně neviděl. Stejně tak D'Alembert, jo, chudák, tam nemanželské dítě nějakého rytíře. Stejně borci navzdory tady těm omezením toho zvládli vymyslet docela hromadu. A jedna z těch věcí je Euler D'Alembertova věta, takže já vám ji nadiktuju. Můžem? Asi jo. Takže má-li těleso jeden nepohyblivý bod, čili jinými slovy, jo, koná-li těleso sférický pohyb, takže má-li těleso jeden nepohyblivý bod,
Lze novou polohu tělesa. Lze novou polohu tělesa určit po otočením kolem osy, která tímto bodem prochází. Lze novou polohu tělesa určit po otočením kolem osy, která tímto bodem prochází. Tak, té ose se potom říká okamžitá osa otáčení. Jo, já to někdy to píšu OOO, že se mě to dobře píše. A co je důležité, tak je to nositelka úhlové rychlosti. No, vektor úhlové rychlosti. Jo, takže někdy se to označuje i jako O omega, ta osa. Čili tady, vlastně na té společné površce, tohle je ta naše O omega a někde na ní leží ten vektor úhlové rychlosti. Jo. Čili ta věta říká to, že když budu mít těleso, které koná sferický pohyb, a pootočím ho kolem osy, která je nositelkou omega, tak dostanu novou polohu toho tělesa. Jo? Tak. I když to prosím vás borci vymysleli před, nevím, 250 lety, nebo kolik to je, tak na téhle té větě je třeba založena, jsou založené kvaterniony, které reprezentují zobecněné rotace v moderních počítačových systémech. Takže pokud paříte nějakou gamesu, nějakou střílečku, tak to, že vám to počítá tak pěkně rychle, tak to je zásluha tady těch dvou borců. Jo? Mimo jiné tedy. Tak. Prosím vás pozor, ta osa mění svou polohu v čase. Jo? Takže mění se v čase. Ona pořád bude procházet tady tím bodem, jo, tím jedním nepohyblivým bodem, ale bude se tam všelijak mrnět. Jo? Čili mění se v čase. Proto je to okamžitá osa otáčení. Tak. No a my už jsme takovouhle nějakou věc měli, jestli si vzpomenete na obecný rovinný pohyb, kde jsme měli pól. Jo? Čili analogie pól, okamžitá osa otáčení. Jo? To znamená, že jak jsme měli pól, který se vždycky to byl nějaký jiný bod, a když jste tady tyhle všechny body spojili, tak jste dostali polodie, tak tady dostaneme taky něco. Jo? Tak. A to v hybném a v nehybném, ale tentokrát prostoru, že jo? Protože už jsme ve 3D. Tak. A těm věcem se prosím nás říká axoidy. Takže máme axoid hybný a axoid nehybný. A co to je? No, jsou to geometrická místa okamžitých os otáčení sférického pohybu v hybném nebo nehybném prostoru. Jo, čili co to je? Jsou to geometrická místa těch os, okamžitých os otáčení, nebo O omega, poznačte si to, jak chcete, sférického pohybu, v hybném nebo v nehybném prostoru. Jo? Prosím vás, ten axoid, to je jenom takový vznešený název pro polodiový kužel. Jo? Taky se tomu říká polodiový kužel. Jo, čili kužel axoid. Jenom, abyste s tím mohli potom oblbovat někde v hospodě kamarády, že víte, co je axoid. Tak, teďka ty kužely, nebo axoidy,
mají společný vrchol, že jo? Protože vždycky ty osy, ať jste v jakým chcete prostoru, tak musí procházet tím bodem. A v daném okamžiku se mají společnou površku. Jo? To je podobné, jak když jsme měli ty polodě, jestli si na to vzpomínáte, hybnou a nehybnou, tak ten pohyb ORP jsme mohli realizovat odvalováním té hybné polodě po té nehybné. No tak tady můžeme udělat to stejný a budeme odvalovat jeden axoid po druhým. Jo? Prosím vás, bacha na to, nepředstavujte si to jenom jako kužel. Je to zobecněný kužel. Jo? On by mohl být všelijak jako zvrásněný. Jo? Ta osa nemusí dělat jenom tohle, ale může dělat prostě, já nevím, toto. Jo? Všelijak se tam může hejbat. Takže ten axoid je zobecněný kužel. Není to klasický kužel, tak jak ho znáte třeba ze střední školy. Tak. Já vám k tomu ještě namaluju obrázek. Jo, či když budu mít tadyhle nějaký souřadný systém, tadyhle budu mít jeden ten kužel, ten axoid, jo, ten zobecněný, tak tadyhle budu mít nějaký druhý axoid. Jo, takže tady tenhle ten bude, já nevím, asi to můžeme označit třeba káčkem, jo, tak jak jsme to měli u těch, jo, nehybnej, tady tenhle ten je tam prostě přidělaný, tady je to přivařený a tenhle ten se takhle motá kolem něho, takže tohle je hybný axoid. No a co je důležitý, takže ty kužele mají společnou površku, jo, a tady mám tu omegu, uhlovou rychlost. Jo, a tohle je to o omega. Tak, podstava je obecná uzavřená křivka. Ona nemusí být ani uzavřená. Jo, je to obecně nějaká křivka. Jestli to může být jehlán, no, já myslím, že to musí být hladká křivka, ale teď jste mě teda dostal. To si nejsou úplně jistý, jestli by se dal vymyslet nějaký mechanismus, kde by to mělo nekonečně malý poloměr. Možná, jo. Možná u nějakého reciprokého pohybu by to šlo. Jo. Ale nechci kecat, to si nejsou teďka jistý, nebo nedovedu si představit ten konkrétní příklad, kde by vlastně tady tahle ta podstava, jakoby tahle ta křivka, jo, byla třeba, jako měla ostrý roh, jo. To si nejsou teďka jistý, ale myslím, že by to šlo, nebo jako nenapadá mě žádný důvod, proč by to nemělo jít. Tak. Jo, čili co byste měli vědět, je, že ty kužele, ty axoidy mají společnou površku, společná površka, a ta společná površka je o omega a leží na ní vektor úhlové rychlosti. Jo? Tak. No a ještě teda ten sférický pohyb lze realizovat odvalováním KH po KN. Jo, té hybné polodie po té nehybné. Tak. No, když si to představíte, tak to ale je, pro nás znamená takovou docela brutální komplikaci. Proč? Protože nám jde především o to, že na tom tělese, které koná ten sférický pohyb, budu mít nějaké body a já budu chtít vědět jejich rychlosti a zrychlení. A teďkonc, že jo, rychlost získám vždycky jako omega krát polohový vektor, jenomže tady ta omega mrcha leží na té o omega, která je každou chvilku někde jinde. Jo? To znamená, prosím vás, že ta omega mění, jednak je to funkce času, ale je to funkce času obecná, vektorová, jo? Čili to mění směr i velikost.
jo, se mění. Čiže když bych to chtěl nějak popsat, tak si musím napsat, že omega je jednotkový vektor omega 0 krát velikost a tohle oboje jsou funkce času. Jo? Čiže když budu chtít vědět úhlové zrychlení, no tak to je d omega podle dt, což je d omega 0 podle dt krát omega, že jo, musím to derivovat jako součin, plus omega 0 krát d omega podle dt. Jo? No a tím pádem, jo, proč je to blbý? No protože tadyhle mám složku, jo, tady mě něco vyjde, nějaký, já nevím, alfa 1, alfa 2, jo, když tohle to si vezmu, tak tohle je nějaký alfa 1 plus alfa 2. Jo? To alfa 2 má stejný jednotkový vektor jako omega. To znamená, že to alfa 2 bude tady někde. Jo, alfa 2. Ale tohle ne, protože tady mám časovou derivaci toho omega 0. To bude někde jinde. Jo, tak já nevím, tady jsem si to vymyslel teďka. Jo, tohle to bude alfa 1. A tím pádem, když to dám pak dokupy, tak mám tady, jo, tady to vyšlo úplně jako haluzí na tu površku, ale to je jenom náhoda. Takže tady hlenc pak budu mít to alfa celkový. A bohužel tady mám potom nějaký O alfa, jo, nositelku úhlového zrychlení alfa. No a to je blbý, že jo? Protože tím pádem nemáte ortogonální systém, můžete zapomenout na nějaký normálový a tečný zrychlení, jo, a dokonce ty složky tím pádem, jo, že už z toho nemáte ortogonální systém, tak nebudou na sebe kolmé. Jo? Takže i to, že jenom třeba velikost celkového zrychlení bodu normálně určujete pomocí euklidovské metriky, jo, protože máte, jo, takový to jedna velikost na druhou plus druhá velikost na druhou pod odmocninou to celý, no tak to můžete udělat ale jenom v případě, že máte euklidovskou metriku, můžete použít. Jo? To znamená, že ty vektory jsou na sebe kolmy, ty složky. Ale tady už to tak není. Jo? To znamená, že takové ty věci, které bereme za guaranteed, jo? Za zřejmé, nebo že to tak vždycky bude, tak u toho sférického pohybu jich spousta neplatí. Jo? Čili z tohohle mě prosím vás plyne, co je důležitý, že omega 0 se nerovná alfa 0. Jo? Čili ty jednotkové vektory jsou jiné a omega čučí někam jinam než alfa. Tak, je to jasný? Já za chvilku počkám, aspoň zjistím, jak moc to laguje teďka. Tak jo, vypadá to, že to je jasný. Super. Dobrý. Tak, no a tak teďka, co nám zbývá, tak je vlastně určit rychlost a zrychlení bodu na tělese, které dělá zrovna tady tuhle tu divnou věc. Jo, ten sférický pohyb. Tak, takže já to oddělám, načnem nový papír. To je, myslím, trojka. Tak, takže si napište rychlost a zrychlení tělesa konajícího sférický pohyb. Respektive bodu tělesa, jsem tam zapomněl. Bodu tělesa. Tak, čili my ten sférický pohyb můžeme považovat, prosím vás, za nějakou zobecněnou rotaci. Čili je to rotace kolem okamžité osy otáčení a jediná komplikace je v tom, že ta osa potvora se nám taky hejbe. Jo? Takže když tadyhle budu mít sférickou vazbu, tak tady mám někde to naše O omega, jo, a tady mám ten náš bod B. Čili pokud je tohle polohový vektor toho bodu RB, tak na tom Očku mě leží ta omega,
Čili pro rychlosti to vypadá nadějně, ne? Tadyhle mám tu omegu. Jo, tady XYZ, já to do toho nebudu psát, ať se nám to neskomplikuje. Jo, čili tady rychlost toho bodu, čili V bodu B, je pořád, tak jak jsme zvyklí, omega krát RB vektorově. Jo, omega krát RB. To znamená, že ten vektor je kolmý na rovinu tvořenou, jo, furt tam platí ty věci z rotace, jo. Jediný rozdíl je v tom, že se nám hejbe ta omega. Sférická vazba se značí stejně jako rotační, jo. Jo, čili kolmý na tuhle rovinu bude tadyhle s nějaký V bodu B. Jo, je to prostě nás kolmý na tu rovinu, jo? Čili ten vektor je kolmý na rovinu, nějakou rovinu ρ, a ta rovina ρ je daná omega a RB. Tak. No, tím pádem prostě nás všechny věci, které znáte z rotace, tak budou furt pravda, že jo? Takže já nevím, třeba velikost toho vektoru VB je co? No je to velikost toho omega krát velikost toho RB krát sinus, který svírají, sinus omega RB. Jo? Což tady tohle to je vlastně vzdálenost od osy, jo, takže to je nějaký, já nevím, H třeba, H omega. Jo, tohle je to H omega, jsem to napsal blbě, čili to H omega krát velikost té omegy. Je to jedno, jsou to skaláry. Jo? Či kde bude to H omega? Tady, že jo? To je tady. Tohle je H omega. Jenomže tohle je funkce času a tohle je taky funkce času. Jo? Či to je ten rozdíl oproti tomu, jak jsme si počítali pěkně rotace, jo? Velikosti, rychlosti bodů u klasické rotace, u té zobecněné, musíme dávat bacha na to, že tahle vzdálenost se mění. Protože ta osa vůči tomu tělesu je pokaždý někde jinde. Jo? Bacha, prosím vás, tohle to není to těleso. Jo? Tohle není to těleso. To těleso je prostě Bůh ví kde. Jo? A tahle ta osa O omega se vůči tomu tělesu pohybuje. Jo? To je podstatná věc. Tak. No Maticově, tak to asi zas je všem jasný. Jo? Zas to bude nějaký V bodu B v jedničce je omega v jedničce R B v jedničce. Jo? Já to tady asi nebudu, že tadyhle mám, tahle matice je matice 3x3, jo, co má tady ty nuly a tady má ty jednotlivý omegy. A jo, či tady to bude x v jedničce, y v jedničce, z v jedničce, to musí být symetrický, takže x v jedničce, y v jedničce, z v jedničce. A musím mít tady ty mínusy, takže tady bude mínus, tady musí být mínusy. Jo, to prostě vás najdete v každé knížce, já to nebudu, to je jenom, abych vás o to neošidil. Tak. Tak, tady někdo píše něco. Ortonormální systém na sférický pohyb. Já se k tomu dostanu u toho zrychlení, jo, vydržte vteřinku. Tam jde o to, že ty dva vektory, že už tam nebude normálové a tečné, že tam nebudou normálové a tečné složky zrychlení, budou tam nějaké jiné složky, jo,
právě díky tomu, že ta osa alfa a osa omega už nejsou ty stejný, jo? Čili to, co normálně, čemu říkáme tečný, tak už a normálový, tak už nebude ležet na tečně a normálek trajektorii a obecně to není na sebe kolmé. To je jediný důvod. Jo? Vy samozřejmě, když to budete vyjadřovat, tak můžete používat klasický ortogonální systém, jo? X, Y, Z, ty složky. Jo? To vám tam bude furt platit. A když budete chtít určit velikost, tak už to nepůjde. Jo? To byla jenom odpověď pro pana Týmka. Tak. No, takže rychlosti jsou snad jasný a pojďme se podívat na zrychlení, o kolik ještě času. Když tak, kdybych už moc táhl, já vám chci dát ještě aspoň jako chviličku před tím testem, ať se stihnete napít a vyčurat, a nebo nevím, nějaký rituál třeba udělat. Tak, ale to zrychlení to ještě stihneme v pohodě. Takže zrychlení, asi na to vem možná nový papír a tady k tomuhle se když tak vrátím. Bo já to udělám takhle. Jo, vidíte to? No snad jo. Jo, takže zrychlení. Zase zrychlení bodu a tak dál. Tak, čili čemu se rovná zrychlení toho bodu? To znamená náš bod B, tohle chceme určit. No tak je to vždycky, že dvb podle dt, to platí univerzálně. Jo? Takže to bude d podle dt s omega krát rb, což je, že jo, d omega podle dt, což je alfa krát rb plus, no a omega krát drb podle dt, což je vb. Jo? Omega krát vb. No. A teďka tady těmhle s tím dvěma složkám už se neříká normálová a tečná, ale buď to se tomu říká sférická tečná a sférická normálová, můžeme si to tady napsat, jo, čili tohle to je sférická tečná, tohle to je sférická normálová, ale spíš se tomu, prosím vás, říká složka točivá a složka středová. Středová. Jo. Točivá a středová. Tak. A jestli si vzpomínáte, tak tady tohle alfa, jo, to jsme měli tady, tohle alfa se skládá z alfa 1 a alfa 2, kde alfa 2 je ve směru omega 0, ale alfa 1 je někam jinam. Jo? Čili to celý alfa kouká někam jinam. A tím pádem, sice mě pořád platí všechny ty vlastnosti, to znamená, že tahle složka je kolmá na rovinu tvořenou vektory alfa a rb, a tahle je kolmá na rovinu omega a vb, jo? Ale obecně už ty vektory nejsou kolmé. Jo? Takže pozor, to AB, jo, a ještě ono se to teda označuje AB tau teďka místo T, a pro zmatení nepřítele se tomuhle z tomu říká furt N, i když je to ta středová, jo. Tak nemůžu za to, jak říká moje paní učitelka klavíru. Tak, takže to AB tau, já nevím, jak tam mám napsat, aby to bylo, tady napíšu tu kolmost, ABN, a teďkonc to, takhle škrtnu. Jo? Čili bacha na to. Nejsou k sobě obecně kolmé ty složky. Tak. Čili když chci třeba zjistit velikost, no tak ty velikosti, tak tohle už nebudu asi potřebovat, nebo aspoň ne hned. Tak, nějaký šišatý dneska. Tak, ta velikost toho AB tau, jo, velikost toho vektoru, bude pořád, prosím nás, alfa velikost krát
RB velikost krát sinus úhlu mezi alfou a RB. To mě furt platí. Stejně tak AB středová je pořád, jo? Jeden vektor velikost krát druhý vektor velikost krát sinus úhlu, který svírají, čili omega a VB. Jo? Ale když budu chtít určit tu celkovou velikost, to znamená velikost AB, no tak tím, že nejsou kolmé, tak na to musím použít kosinovu větu. Jo? Čili je to odmocnina z AB středové na druhou plus AB točivé na druhou minus dvakrát, já už tam prosím vás nebudu psat ty vektory a ty velikostní závorky, jo, aby se mě to sem vůbec vešlo. Takže dvakrát AB velikostně, jo, točivá AB středová krát kosinus úhlu, který svírají ty dva vektory. To znamená AB středová, AB točivá. Jo, tady mě končí ta odmocnina. Jo, takže tohle je, prosím vás, podstatná věc. Jo, čili velikost toho vektoru vypadá takhle. Tak, a ještě bleskově teda, tak vidím, že ani příklad, ani Eulerovy rovnice dneska nestihneme a to se nedá nic dělat, takže dejme tomu, že tady mám to O omega, jo, tadyhle mám někde ten bod B, takže tadyhle mám RB a dejme tomu, že někde jinde, třeba tady, mám to O alfa. Jo, takže tadyhle mám omegu a tadyhle mám alfu. No tak, tady budu mít tu složku AB středovou, že jo, AB středová. Jo, teďka mě jde vlastně tady o tuhle tu rovinu, jo, o tu rovinu, která je kolmá na vektory omega a RB. Jo, tady budu mít tu rychlost někde, já už to tam nebudu malovat, ať vás tím nezmatu. No ale tady potom, budu mít tu druhou složku, čili tu A, B středovou. Jo? A už mě neplatí ta kolmost. Jo, kolmí je to tady. Jo, čili to je ta kolmí na tu rovinu RB a alfa. Tak. No, když bych to chtěl, prosím vás, vyjádřit maticově, no tak mám A, B, tau v jedničce, jo, tak to má tady tyhle ty tři. Že jo, furt je to prostě nás vektor, jo? Ten vektor někam kouká, jo? Takže má to prostě xovou, ypsilonovou, zetovou složku. Jo? Pořád tadyhle mám x, ypsilon, z. Jo? Když to chci vyjádřit v těch klasických souřadnicích. Jo? Jo? A bude to potom vlastně, tady budu mít ty alfy, čili tady budu mít 0, minus alfa z, alfa, tady bude y minus alfa x, tady budu mít nuly a tady je to souměrný, takže tady bude alfa x, tady bude minus alfa y a tadyhle budu mít alfa z krát poloha toho bodu. Jo? Čili tady bude co? Tady bude xb, yb a zb. Jo, je to všechno v jedničce. No a když bych si chtěl vyjádřit AB středový maticově,
No tak to bude zase mě ty tři složky x, y, z a tadyhle budu mít tu omegu, jo, či tady budou nuly, tady budou ty příslušné omegy, x, y, z, x, y, z, minus, minus, minus. A tady bude co? No tady budou jednotlivé složky rychlosti, jo? Či tady bude vbx, vby, vbz. Tak, a je to. OK, tak. Takže, prosím vás, moc jsem toho nestihl, ale ta další věc, kterou jsem chtěl udělat, tak jsou Eulerovy úhly a Eulerovy kinematické rovnice a to určitě za těch, já nevím, 10 minut nestihnu. Takže to si uděláme ještě na té úplně poslední přednášce. To je důležitá věc, která bude i vyžadovaná v tom testu u zkoušky. Takže předpokládám, že tady bude spousta lidí příští týden. A pak si ještě nastřelíme ten obecný prostorový pohyb. Respektive, víte co, já bych ho možná mohl udělat, ale ne, tak ať máte chvilku klidu před tím testem. Já to udělám příště. Jo? Tak. To znamená, že zbývají nám Eulerovy úhly, Eulerovy kinematické rovnice a obecný prostorový pohyb tělesa, což bychom udělali na začátku příští přednášky a pak bych vám řekl něco ke zkoušce a tím bychom uzavřeli tady tenhle semestr. Zbyde tam už jenom to zkoušení, na které se určitě všichni strašně těšíme, ale to se nedá nic dělat, nějak tím musíme projít. Tak, prosím vás dotazy k tomu sférickému pohybu zatím, když pominu ty Eulerovy úhly a Eulerovy rovnice. Je to jasný, kde co je, jaké jsou tam, jo, kde jsou ty jednotlivé vektory? Tak, nikdo nic nepíše, tak doufám, že to jasné opravdu bude. A tím pádem vám přeju hodně štěstí teďka v tom druhém testu. Ať máte všichni spousty bodů. A budu se těšit příští týden na naše poslední setkání. No, prodloužit poslední přednášku to já moc nemůžu, protože já mám potom v zápětí přednášku pro Erasmové studenty, takže... Ale myslím, že to stihneme v pohodě. Jo, ono toho zase není tolik, jo, ty Eulerovy rovnice, ty máme za 20 minut hotový. Pět minut nám stačí na obecný prostorový pohyb, tam si jenom ukážeme, že je to vlastně zobecněný. Tak, ještě někdo se ptá, alta u B je tečna k podstavě toho kužele kolem O alfa? Jo. Přesně tak, v tom bodě B, že jo. Proč? Protože tady prosím vás, tyhle ty kužele, to nejsou žádný ty axoidy, jo. To jsem tam namaloval jenom pro představu. Protože teď konc to alfa je jinde než to omega. Jo? A kde je tenhle ten vektor? A, B, tau. Tady. Jo? On je kolmý na rovinu, která je daná tím RB a tím alfa. Jo? Takže on je kolmý na tu rovinu. To znamená, že musí být tečnej tady na tuhle tu, tady na ten řez jakoby. Jo? Jo, protože z toho vám pak vyjde ta kolmost. OK. Dobroš, tak jo. Tak 12.50, tak pro dnešek je to všechno. Budu se těšit ten příští týden a věřím, že zvládnete test ke spokojenosti nás všech. Tak jo, takže hodně štěstí přeju a uvidíme se za týden. Naschle.